Když se řeknou trolejbusy, osobně se mi vybaví linka 58, která byla v tom původním dokumentu z roku 2018 zmíněna jako jediná. Každopádně teď jsme zase o 4 roky chytřejší a to znamená, že o provozu trolejbusů víme zase o něco víc. A možná stejná slova si řekli i projektanti dopravního podniku a Aropidu, kteří tak z jedné linky naplánovali linek 20. No, ono, když se nad tím zamyslíte, zjistíte, že se toho za ty 4 roky na 58 moc nestalo. Dokonce byla i na nějakou dobu zrušena. Věci se začaly hýbat až v lednu, kdy byla zahájena stavba trati a v říjnu byl zkušební provoz slavnostně obnoven. Do konce října jezdila každý víkend v úseku Letňany-Miškovice. Od 3. prosince se s ní můžete svést v celé trase až na Palmovku. Provoz je zatím víkendový a denně je vypraveno 14 spojů. Nicméně dnes to nejsme proto, aby jsme vzpomínali, ale aby jsme si rozebrali novinky. Tak tedy, tou druhou pilotní linkou má být 59, která má nahradit 119 na letiště. Nasazeny zde mají být velkokapacitní tříčlánkové bateriové trolejbusy a cena trati má být 300 milionů korun. Stavět se má začít v listopadu roku 2022. Nebo spíš mělo? Tyto dvě linky byly označovány za pilotní a v první etapě, tedy s realizací do roku 2026, se k ním přidají například linky 131, nově 51, z Hradčanské na Bořislavku, nebo linka 137, která bude pod číslem 52 jezdit z terminálu na Knížecí na Malou Ohradu. A trolejbusy se mají vrátit i na Strahov, kde se zelektrifikuje linka 176. A jak to vlastně bude s těmi čísly? I to bylo nakousnuto v dokumentu minulém. Nicméně nebylo jasné, jestli budou trolejbusy jezdit pod původními čísly nebo pod číselnou řadou 50 a více. I to nový dokument upřesňuje. Trolejbusům bude věnována číselná řada 51 až 89. Důvod je částečně historický, ale také marketingový. Jedinou výjimkou má být linka 375, kde díky odlišnému odbavování a pásmování zůstane původní označení. Mimochodem i tato linka má být elektrifikována v první etapě, tedy do roku 2026. Co se týče ostatních linek, ty mají zůstat dopravnímu podniku a garážovat mají primárně v garážích Hřepy, kde má vzniknout i nová měnírna. A proč vlastně Praha najednou tlačí na elektrifikaci? Hlavním důvodem je, abychom se drželi nějakého evropského standardu či co a splnili standard vnitrostátní. Ten říká, že do roku 2025 musí být z nově pořizovaných vozidel minimálně 41% tzv. Čistých a od roku 2026 až 60%. Navíc se bavíme o snížení nákladů na provoz. Nebo ne? V původním dokumentu se mluví o zvýšení nákladů na nákup elektrobusů a trolejbusů o 200 až 300%. Plus náklady na infrastrukturu, měnírny a podobně, přičemž náklady na provoz, tedy elektřina, byly 30 až 50% oproti pohonným hmotám. Nicméně toto srovnání platilo před 4 až 5 lety. Docela by mě zajímalo, jak by to vypadalo dnes, kdy vše skoro o 100% zdražilo. Trochu mě mrzí, že se o těchto nových informacích v novém vydání dokumentu nedočtete. Následovat bude druhá etapa, kde vznikne plno dalších trolejbusových linek. Jejich realizace proběhne mezi lety 2027 až 2030. Kromě toho dojde ke změně naftového pohonu na elektrický na dalších třech autobusových linkách. Konkrétně na nové lince 126, která má jezdit ze Želivského na Jižní Město, a částečně nahradí 213, která z Uhříněvse pojede přes Háje, koleje Jižní Město na sídliště Libuš. Změna se dotkne i linky 154 ze Strašnické na Háje. No myslím si, že se stavební inženýři dvakrát nudit nebudou. Nebojím se ani, že by se trolejbusové tratě nestihly postavit. Protože například tato byla postavena prakticky ze dne na den. Čeho se ale bojím je, že dopravnímu podniku ten jeden trolejbus na všechno stačit nebude. A proto by měl se svými veřejnými zakázkami trošinku pohnout. A víme, jak to dopravní podnik dělá. Rád soutěží draze a špatně. Třeba to ale bude jinak. To uvidí čas.